Dobrý večer, milí typáci. U další lekce německého jazyka Alles Gute. Jak pak jste strávili prázdniny? Na jugoslávském Jadranu Na kubanských plážích? či na somálské riviéře. Nebo jste je prosetili v některé pražské pivnici či restauraci? Dnes se podíváme do jedné z nich, abychom se přesvědčili o tradiční české pohostinnosti. Napřed si propereme některá slovíčka. Dnes si procvičíme některá přídavná jména. Billig, Levný, billig, levný, teuer, drahý, teuer, drahý, arm, chudý, arm, chudý, geben, dávat, geben, dávat, reich, bohatý, reich, bohatý, nehmen, brát, nehmen. brát. A nyní si prosvištíme celé věty. Herr Ober, der Schnitzel ist zu klein. Pane Vrchní, ten žízek je moc malý. Für Sie ist der Schnitzel zu groß. Pro vás je ten řízek moc velký. Aber für 500 Kronen ist der Schnitzel zu teuer. Ale za 500 korun je ten žízek moc drahý. Pro vás je ten řízek za 500 korun moc levný. Aber ich hab Hunger. Já mám chlad. Vy jste bohatí a my jsme chudí. My bohatým berem a chudým dáváme. Aber ich bin auch nicht reich. Já také nejsem bohatý. Ich bin Rentner. Jsem důchodce. Já jsem taky důchodce. Invalidní. Ich bin Rentner. Du bist Rentner. Já jsem důchodce, ty jsi důchodce. Alle Rentner der Welt müssen Freunde bleiben. Všichni důchodci světa musí zůstat přáteli. Děkujeme za pozornost, milí typáci. A těšíme se na shledanou při příští lekci, která se bude nazývat Rentner der ganzen Welt vereinigt euch. Důchodci celého světa, spojte se.